Magistrát hlavního města Prahy se dohodl s některými městskými částmi na novém systému placeného parkování. Jedná se zejména o ty části, ve kterých do této chvíle tento systém nebyl zaveden, anebo byl pouze částečně. V současné chvíli jsou stanoveny ty parkovací zóny nebo ty oblasti v rámci správních obvodů městských částí. My chceme vymezit rezidenční oblasti, které budou postaveny na základních sídelních jednotkách. Podle zákona o pozemních komunikacích má každý občan, který v rezidenčních oblastech bydlí, podniká anebo má trvalý pobyt, právo na to získat parkovací kartu. My bychom šli tou cestou, že bychom ta základní území po diskuzi s městskými částmi zmenšili na takzvanou květinkovou oblast, kdy středem každé té parkovací karty by byla daná oblast, ta základní sídelní jednotka, a všechny okolní další sídelní jednotky by byly možností nebo by byly s možností pro toho daného rezidenta či podnikající subjekt parkovat v té takzvané květince. Určité změny by se pak týkaly i finančních částek, které by v případě takzvaných květinkových zón byly nižší než ty běžné. Rezident by si v tuto chvíli mohl vybrat, jestli chce kompletní parkovací kartu na celou městskou část, a nebo pouze tu takzvanou květinku, kde by třeba byla snížená cena. Většina zúčastněných městských částí s novým systémem souhlasí. Rozhodnutí hlavního města vítáme, jsme připraveni okamžitě začít aktualizovat ty projekty zavedení zón tak, aby mohly na Praze 6 zóny platit v tom termínu. Jsem velmi ráda, že magistrátní úředníci pod vedením pana náměstka Nouzy připravili návrh principů koncepce řešení parkovacích zón v rámci celé Prahy při respektování názoru jednotlivých městských částí. Městské části, kterých se nový systém týká, tak magistrát vyzval, aby začali s přípravami podkladů pro území, ve kterých ho chtějí zavést. První takzvané květinkové zóny by tak mohly začít fungovat už v září letošního roku.